Dobře, rád bych vám ještě řekl, že v té 28. kapitole, když se mluví o tom pádu satana, já jsem si kdysi myslel, že zřejmě ta 28. kapitola 11. až 19. verš mluví o králi Týru doslova a že tedy je to popis toho krále Týru a potom, že to je jenom typologicky, se dá vztáhnout na to, co se odehrálo v nebi. Dnes si to tak už nemyslím. Myslím po důkladnějším studiu, že ty kapitoly 25 až 32 jsou tedy v krásným celkem, kdy také proroctví o Týru má tři části. Kapitoly 26 až 28 jdou vlastně tím způsobem, že 26 a 27 se mluví o městu Týru. Potom se na začátku 28. kapitoly mluví o princi nebo o knížeti Týru. A pak to přechází na krále Týru. Tedy chápu to tak, že se mluví o skutečném městu Týru nejdříve, pak se mluví o tom, který je v tom Týru tím knížetem, tím skutečným králem, a pak to přichází, pak to uniká pryč do té nebeské sféry, kdy se něco odehrává v nebi, je tam dokonce mluveno, byl jsi v nebi, že, a tak dál. Tady pak je to mluveno přímo o tom, co se odehrálo v životě Lucifera, tedy cheruba. A to znamená, že kapitoly 26, 27 a první část 28, ty se dají vztáhnout jako typ, protože ten výraz toho, kdo je satan a jak on působil, se vlastně krásně odzrcadlilo. Když řeknu krásně, tak je to nedobré slovo, ale perfektně odzrcadlilo v životě knížete Týru a v jednání města Týru. Takže tam je potom typologie, ale chápu spolu s dalšími některými učenci, že zde bychom v kapitole 28, 11 až 19 skutečně měli vidět doslovný pohled na to, co se odehrálo v nebi. No, jinými slovy řečeno, ten termín král Týru ve 28. kapitoli ve verši 11. je to lament, že nářek nad králem Týru, ten termín král Týru je vlastně šifra. Je to šifra, která odkazuje na něco jiného. A něco takového máme teď v jiném proroctví, a sice proroctví o Gogovi a Magogovi. Ano, Gog a Magog. A takže to je to, co bych rád teď s vámi udělal jako druhé dnes dopoledne. Takže otevřeme si nyní kapitolu 38. a 39. Vidíte, že skáčeme hodně daleko. 25. až 32. kapitola, to je o soudech nad národy, a potom od 33. kapitoly začíná to obnovení, protože pak je tam ta zpráva, že Jeruzalém byl zničen a pak se všechno otočí. Místo těch soudů ta hlavní linie, ten hlavní tón bude naděje, obnovení. A v té celé škále těch různých poselství obnovení božího lidu je tedy proroctví o Gogovi a Magogovi, o Gogu a Magogu, jak se to řekne správně, jaký je tam pád. Dobře, o Gogu a Magogu, o Gogovi a Magogovi, dobře. Takže pojďme se podívat na to trochu blíže. Možná bych to měl uvést tím způsobem, že si vzpomínám na dobu ještě, kdy vládl komunismus u nás a jak často se diskutovalo právě o těchto proroctvích. Jako malý kluk jsem byl často v prostředí,
kde ti starší ve sboru diskutovali a mluvili o tom, no tak to je poselství o tom, že bude válka na Blízkém východě. A na Blízkém východě to budou prostě dva tábory. Na jedné straně budou Američané, že a Čína, nebo Amerika a spojenci, a na druhé straně bude Rusko a možná taky Čína a všichni ti ostatní, kteří byli zatím. A prostě tam přijde k té válce a tam se to všechno odehraje. Já jsem to vždycky poslouchal, že to mě fascinovalo, že to bylo něco jakoby současného. No a lidé šli, že někteří šli do Bible a říkali, no podívejte se, tam v tom druhém verši, to máte hned napsáno, lidský synu, postav se proti Gogovi v zemi Magogu, proti velekněžím Mešechu a Tubalu a prorokuj proti němu. No tak co to je ten Mešech? Mešech je Moskou, of course, to je Moskva, ano, Mešech, Moskva a potom je tam ten další, ten je Tubal, takže to je Tobolsko, že? Tady je Moskva a Tobolsko, no a jste v Rusku. Tak je to, na jedné straně jsou Rusové, že? A na druhé straně jsou Američané a všichni ty západní spojenci. No a prostě bitva na Blízkém východě v údolí Megiddo, že jak se to říkalo, nebo v údolí Jezreel. Bralo se k tomu ještě proroctví Joela a další texty. No, komunismus spadl, že? Najednou už to není tak polarizované východ, západ, Amerika, Rusko, jakoby proti sobě. Tento výklad, mimochodem, vznikl v 19. století, když byste si vzali Bibli, která je přeložena od Darbyho, tak byste tam přesně takovýto výklad měli. To je celý směr, kterému v teologii říkáme dispenzacionalistický směr, který je spojen také s tím tajným vytržením, tajné vytržení církve. Určitě jste slyšeli o tom, že podle nich oni berou Daniele 9. kapitolu 70 týdnů a říkají 69 týdnů, to je jedna část a potom je mezera, velká časová mezera a potom vezmou ten poslední týden a ten poslední týden aplikují na poslední dobu, doslovných 7 týdnů a tam na začátku těch posledních 7 let bude to tajné vytržení. Takže jedete autem a najednou, podle nich, že? najednou řidič může být vytržen do nebe. Tím pádem ještě není to jako druhý příchod Krista, že to je jenom to tajné vytržení. Pak na konci za dalších 7 let to bude, mezi tím bude taky příchod Antikrista. Tedy je to prostě spojené se vším všude, jenom vám chci říct, že to není jenom něco, nějaké smítko zde, ale to je celý systém, výkladový systém. No a já, když jsem poslouchal, jsem tenkrát neměl žádný ánung o tom, co to je za systém, ale slyšel jsem tyto výklady a ti bratři, kteří to vykládali takovýmto způsobem, vůbec taky neměli pojetí o celém tom systému výkladovém, ale bylo to jednoduché, prostě politické chápání tohoto proroctví. Pochopitelně to všechno šlo taky i s proroctvím v knize Zjevení o Armagedonu. No a já si vzpomínám, že když přišel rok 90, tenkrát jsem pracoval na Unii v Praze a byl jsem taky ředitelem našeho semináře, tak jsem byl na některých sborech, když byl rok 90, tak přišla válka v Perském zálivu. Pamatujete si na to? A to si vzpomínám, že v mnohých sborech to úplně vřelo. A lidé po té euforii, že když komunismus spadl, teď mluvili, no tak to je Armagedon, to je ten začátek, už to je tady. No a já jsem tenkrát už opravdu poctivěji studoval Boží slovo. Já jsem byl v mnohých sborech a říkal jsem, že to není Armagedon,
že všechny ty biblické zprávy se nedají rozumět politicky, že to není mezi východem a západem, mezi Ruskem a Amerikou, anebo teď mezi Araby tam na jedné straně a na druhé straně mezi Amerikou, která tam přichází pomoct. No řeknu vám, že jestli je nějaká bitva Armagedon na Blízkém východě, tak ta bitva Armagedon byla v těch zborech. Než já jsem přišel a říkal jsem, že teda to opravdu tak se nemůže chápat, že musíme brát věci podle správných biblických pravidel a měřítek a vykládat to tak, ta Bible to chce říci z toho biblického textu, tak zrovna byl úkol v jednu sobotu o falešných učitelích a falešných prorocích. Tak si vzpomínám, že jsem jednou seděl v jednom sboru a jeden bratr tam začal horovat a nevím, jestli si uvědomoval, že jsem tam nebo nejsem, ale říkal, víte, taky bratr Moskala učí a teď, teď vykládal, že já popírám, že bude, že tato válka, že je začátek Armagedonu. A teď prostě na plnou pusu to tam asi těm 200 nebo 250 lidem vykládal. Tak jsem si říkal, no to je dobré. Tak chvilku budu muset jít kázat. Tak to jenom chci tak nějak ukázat, jak tyto biblická proroctví lidi táhne a vykládají je, ale musíme mít dobrá pravidla k tomu, abychom je vykladali ne podle, jak se nám to jeví, ale co ten biblický text vlastně říká. Takže pojďme se podívat v rychlosti, máme na to jenom několik málo minut, na 38. 39. kapitolu a zkusme si to jednoduše vysvětlit. Takže já nebudu vykládat všechny detaily, ale tedy budu tady načrtnu ten velký obraz a potom aplikaci a vyplnění tohoto proroctví. Když se podíváte do 38. 39. kapitoly, tak je tam 7krát řečeno, takto praví Hospodin. To znamená, že tyto dvě kapitoly můžete oddělit nebo rozdělit právě podle těch oddílů, které jsou vždycky nadepsány, takto praví Hospodin. 7 části. První část, to je 3. až 9. verš, po tom úvodě, že který tam máme, to je představení Goga a jeho spojenců. Kolik je těch spojenců? Když se budete číst poctivě, tak zjistíte, že je jich tam 7. 7 národů spolu jdou s Gogem. 7, známe, číslo plnosti, dokonalosti, číslo zde totality národů, kteří půjdou v konfederaci s Gogem proti božímu lidu. Takže to je to první, co máte ve 3. až 9. kapitole. Pak v 10. až 13. verši, v té druhé části, se vám řekne něco o té píše Goga, tedy Gogova pícha, a jeho plány, co všechno chce udělat. On chce jít teda na Izrael a zničit ho. Pak je 14. a 16. verš, který mluví o tom útoku na Izrael. Pak ve 38. kapitole 17. až 23. verš mluví o zničení Goga a jeho spojenců božím soudem. A pak se to rozvádí ve 39. kapitole, v těch prvních 16 veršech, kde to zničení je totální. Mluví se tam o tom hrobu Goga a jeho stoupenců, kteří budou pohřbeni na půdě Izraele. No a pak přichází předposlední část verše 17 až 24, kde jsou pozýváni ptáci na hostinu, kdy ta těla všech těch padlých mají požírat. A mluví se, že exil pro boží lid, pro Izrael, se stal kvůli jejich hříchům. A pak je posledních pár veršů, v té 7. části, kdy se vysvětluje,
že boží lid bude obnoven a bude žít pod boží vládou plný božího ducha. Takže to je jenom tak rychle takový pěkný přehled a podívejme se na některé detaily. Nejdříve pojďme do 17. verše 38. kapitoly. Toto praví panovník Hospodin. Což to nejsi ty, Gogu, o kterém jsem mluvil v dávných dobách skrze izraelské proroky, své služebníky, kteří prorokovali v oněch dnech po léta, že tě na ně přivedu? Nejsi to ty, o kterém jsem já mluvil? No jak často pán Bůh mluvil o Gogu a Magogu? To jenom je zde. Jenom zde v této 38. 39. kapitole v celém starém zákoně a potom v novém zákoně to máte ještě jednou. A to je ve zjevení 20. A pán Bůh říká, no nejsi to ty, o kterém jsem mluvil po celou dobu? To znamená, že pán Bůh mluvil o Gogu a Magogu pod různými jinými termíny. Tedy mluvil o tom, ale pod jiným názvem, ano. Tedy mluvil o tom, že přijdou nepřátelé proti božímu lidu, ale že pán Bůh bude se svým lidem. Takže to je to, co bych chtěl, abychom viděli, že to není jenom jedna věc. To je, Bůh mluvil o těchto událostech v různých dobách, z různého úhlu, pod různými termíny. Nyní, když bychom chtěli vyjádřit, co tyto dvě kapitoly předpovídají, tak vám to zkusím shrnout do jenom několika bodů. To se tam řekne, je toto. Boží lid se vrátí z babylonského zajetí, z asyrsko-babylonského zajetí. Oni tam byli zavedeni v kterém roce? 587 nebo 586. Ano, teď tam pobudou určitou dobu a po pádu Babylona, který padl 539, budou moci se vrátit zpátky, že? To víme. Tedy toto proroctví Ezechielovo říká, ano, přijde doba, kdy se boží lid Izrael vrátí a budou žít v bezpečí v zemi. Všechno bude krásné, budou v bezpečí, ale pak v nějaké budoucnosti přijde Gog a Magog se svými spojenci proti Izraeli. Takže ano, v budoucnu Gog vytáhne z nejzašího severu, tak je to tam napsáno na několika místech, se svými spojenci proti Izraeli, poté, co se Izrael vrátil z asyrsko-babylonského zajetí a žijí bezpečně ve své zemi. Pak přijde boží soud na Goga a Magoga a zničí Goga a jeho stoupence na izraelských horách. A výsledkem bude, že Izrael a všechny národy poznají, že Hospodin je Bůh a boží svatost, boží charakter bude obhájen. Tedy v kostce to je to, co se zde řekne v těchto dvou kapitolách. Takže pojďme teď si to aplikovat na vyplnění. Kdybych to zjednodušil, velice zjednodušil, tak to proroctví je jednoduché. Dovolte mi to tady namalovat. Dáme tady nový papír. Kde jsem nechal nějakou tušku? Tady. Červená třeba. Takže tady máme návrat Izraele, dejme tady namaluji, že je zde Izrael, který se vrátil z asyrsko-babylonského zajetí, jsou doma, žijí v bezpečí, ano, a teď poté, co žijí v bezpečí v budoucnosti, možná v blízké budoucnosti, tam není přesně vyjádřeno, ale v budoucnosti, přijde teď nepřítel pod názvem Gog s těmi svými spojenci, Gog ze země Magog, tedy nepřítel přijde a začne útočit. A když začne útočit a bude se zdát, že boží lid
který teď žil v bezpečí. Žil v takové bezpečí, že tam je napsáno, že neměl ani hradby, protože to bylo všechno tak dobré, tak krásné, tak dokonalé. Tak ten Gog přijde, vtrhne tam se svojí pýchou, se svými spojenci, aby zlikvidoval Izrael. A ve chvíli, kdy se zdá, že Izrael bude zlikvidován, Pán Bůh zasahuje. A on zničí tedy Goga a Magoga s těmi svými spojenci na horách Izraele. Tedy řečeno ještě tak, že než by se tam ještě dostali, aby zlikvidovali města, Pán Bůh zasáhne. A je konec všem nepřátelům. Takže teď se ptejme na naplnění. Kdy se to splnilo? Ve starém zákoně, když se podíváte na dobu starého zákona, kdy se něco takového stalo? Lidé se vrátili, jak víte dobře, Izrael se vrátil z babylonského zajetí, žili doma a co? Přišel Gog Magog, byly tu a tam nějaké války, ale nikdy se neodehrálo něco takového, o čem čteme v Ezechiela 38-39. To nejbližší, co bychom mohli vidět, bylo během makabejských válek, kdy Izrael byl napadnut Antiochem čtvrtým Epifanem a pak Makabejci, že pod vedením Judy Makabejského, byli schopni tu velkou řeckou armádu porazit. Ale nic takového, jak se tam píše v těch všech detailech, že by tedy Pán Bůh zasáhl mimořádným způsobem, ale je vidět, že Pán Bůh pomohl a ta armáda se porazila. A to je jenom takové jakoby malinké přednaplnění, ano, ale nic víc. Do dnešního dne pochopitelně nic takového se nestalo a ani do budoucna tedy toto proroctví nebude naplněno v tomto doslovistickém znění. Proč? Takže musíme se ptát teď, jak se naplní toto proroctví. Ono se nenaplnilo fyzicky ve starém zákoně. Ano. Tedy zkusme teď uvažovat na tom principu. V principu se říká, že tady bude Izrael. Izrael bude napadnut a Pán Bůh zasáhne a porazí všechny ty nepřátelé. Tedy teď podle biblického chápání a myšlení. Poté, co Kristus přišel na tento svět, tak kdo je vlastně Izrael? Víte dobře, podle Římanům a podle listu Galackým, že teď už nejde o etnickou skupinu těch, kteří jsou a tvoří Boží lid, ale že poté, co přišel Kristus, tak se věřící vlastně scházejí okolo něho. Pán Bůh shromažďuje k sobě svůj lid. Tak to bylo ve starém zákoně, protože to nebylo jenom o Izraeli jako státu, ale Izrael jako církev. Ale teď po Kristově příchodu je to jednoznačné, se tady mluví teď o novém Izraeli. Nový Izrael. A ten nový Izrael, to je vlastně církev. Boží církev. A tato Boží církev je teď ze všech národů, včetně Židů. Židé i Řekové, Češi a Slováci, nebo Slováci a Češi, takhle by to mělo být správně, že? A potom taky i Američané, že? A možná i další, že? Tedy mluvíme tedy najednou o něčem jiném. V novou zákonní aplikaci Izrael už není tedy doslovný Izrael, ale mluvíme o duchovním Izraeli, nový Izrael, což je církev. No a tady bychom mohli také vidět, že i ten nový Izrael bude mít různé nepřátele, ale Pán Bůh zaslibuje, že se zastane svého lidu. Že když přijde k útoku na Boží lid, že on zde bude, aby je zastavil. Protože přijde
Boží soud. Takže tady máme princip, který je aplikován z Nového zákona. Nyní podívejme se na to trochu jinak. Když jsme zjistili, že není naplnění v historii tohoto proroctví, protože v historii nám ukazuje, že nikdy v době Starého zákona něco takového se neodehrálo v doslovistickém útoku na Izrael, tak se můžeme ptát, jak to bylo třeba v životě Krista. Kristus je zosobněný Izrael, je to tak? Proč je Kristus zosobněný Izrael? Když Kristus se narodil, tak utíkali jeho rodiče před Herodem do Egypta. Jak je to tam vysvětleno? Proč on šel do Egypta? U Matouše je napsáno, že šel do Egypta podle toho, jak je napsáno, že prvorozeného jsem povolal z Egypta. A kde je poprvé mluveno o tom, že prvorozeného povolal z Egypta? To je napsáno v Exodu, kdy izraelský národ šel z Egypta a vyšel z Egypta. A najednou tedy národ izraelský je Kristus. A v Kristus je tím stělesněním Izraele. A kdybychom šli do skutku 4. kapitoly, podívejme se do skutku Ducha Svatého, jak bychom měli správně překládat, ne do skutku apoštolů, do těch skutků Ducha Svatého, do 4. kapitoly 27. verše, tak tam vlastně můžeme vidět, že celé to proroctví o Gogovi a Magogovi se v principu, ne v úplnosti, ale v principu naplnilo na Kristu. Však pozorujme sami. Skutky, 4. kapitola, verš 27. Opravdu se srotili v tomto městě Herodes, Ponský Pilát, spolu s pohany i s národem izraelským, proti komu? Proti tvému svatému služebníku Ježíšovi, kterého si posvětil. Takže tady to máme, že v tom principu najednou Pilát, Herod, pohané, Izrael, všichni se teď ztrotili proti Kristu, který je zosobněním Izraele. A mohli mu ublížit? I přesto, že zemřel, pak Bůh zasáhl a vzkřísil ho z mrtvých. A ostatní, pochopitelně, byli souzeni. Takže v principu se to naplnilo na Kristu. V principu bychom mohli říci, že pak se to i naplnilo během doby přímo na církvi. Ale Kristus řekl, že brány pekelné tu církev nepřemohou. My jsme sami žili v komunismu, že? To byla jedna taky taková věc, kdy komunisté si přáli, aby náboženství se zlikvidovalo. Podařilo se jim to? Nepodařilo se jim to. Možná, když se na to podíváme zpátky, tak bratře Badinský, myslím, že někdy si říkáme, že během komunismu církev rostla lépe, než roste dnes, že? Je to relativně jistý, ale je to zajímavé, ano? Že někdy ten tlak, ten vnější tlak, takové té dobré míře, ne v přemíře, ale v dobré míře pomáhá prostě být tak nějak dobře nasměrován v životě a dělat věci správně. Ale tedy na církvi je vidět, že se to naplnilo taky v principu. Ale je to naplnění, o kterém mluví Bible? Ne. Kristus i církev, toto naplnění, to je jenom částečné. Tedy kde je naplnění proroctví Ezechiela 38 a 39. Jak to chápat? No, toto proroctví je proroctví apokalyptické, je to prorocké, tedy musíme jít do knihy Zjevení, že? A v knize Zjevení se vlastně dovíme, jak je třeba chápat Ezechiel 38 a 39 v tom plném naplnění. Takže se podívejme. Já bych vám teď chtěl ukázat, že to první naplnění přijde před
druhým příchodem Pána Ježíše v souvislosti s jeho příchodem. A to bude jako by první naplnění, které se pak protáhne ještě o 1000 let později a na konci 1000letí dojde k tomu vrcholu. Tedy je to, je tady proroctví Goga a Magoga Ezechiela 38:39, které se nenaplnilo, potom se naplnilo jenom v tom principu na Kristu a na církvi, ale k tomu úplnému naplnění dojde před druhým příchodem a na konci tisíciletí. Takže teď se na to podívejme konkrétně. Jak to můžeme zjistit, že se to takhle naplní? Jaký princip zde můžeme vést? No, když jdeme do knihy Zjevení, tak se musíme ptát, kde v té knize Zjevení jsou některé oddíly nebo pasáže nebo termíny použity z Ezechiela 37, 38 a 39 kapitoly. Když kniha Zjevení bude používat některé verše z Ezechiela, tak my víme, že teď to aplikuje, že teď tam bude naplnění. Takže víte o tom, že ve Zjevení v 16. kapitole 18 až 21 se vlastně cituje něco z Ezechiela ze 38. kapitoly verš 19 až 22. Co je ve Zjevení 16? Tam je popisovaná bitva Armagedon. Poslední závěrečná bitva. A v té poslední závěrečné bitvě je popsáno, že přijdou kroupy, že bude velké zemětřesení, že bude spoustu dalších význačných věcí, které prakticky ukončí dějiny tohoto světa s vrcholem druhého příchodu Pána Ježíše. Je to tak? A toto je vlastně citováno, nebo je tady echo z Ezechiela 38, verše 19 až 22. Já vám budu číst některé verše z Ezechiela, protože vy dobře znáte bitvu Armagedon, že? Jak tam je to velké zemětřesení a kroupy a co se tam všechno děje. Takže budu číst několik veršů z Ezechiela 38 a teď od verše 19. A promluvím ve svém rozhodlení, to je Hospodinová řeč, a jistotně přijde v onen den na izraelskou zemi veliké zemětřesení a budou se přede mnou třást mořské ryby, nebeské ptactvo, polní zvěře, všichni plazy, kteří se plazí po zemi i každý člověk, který je na tváři země. Hory se zbortí, skalní srázy se zřítí a každá hradba se skácí na zem. Zavolám proti němu meč, proti Gogovi, meč na všechny své hory, je výrok panovníka Hospodina, meč jednoho se obrátí proti druhému, že budou bojovat proti sobě. Vykonám nad ním soud, morem a krví spustím příval deště a kroupy jako kámen, oheň a síru na něho a na všechny jeho voje a na množství národů, které jsou s ním. Tedy tady máte popis té boží intervence, když Gog a Magog přijde. A toto je aplikováno těsně před druhým příchodem na situaci bitvy Armagedon. Co je Armagedon? To je Har Megiddo, to je hora Megiddo, to je situace hory Karmel. A co se stalo na Karmeli? Kdy šlo o to ukázat, kdo je pravý Bůh. Kdy ti Bálovi proroci, že stáli na jedné straně a na druhé straně byl Eliáš. A kde se ukázalo na konci, že Hospodin je Bůh a ne, že Bál je Bůh. Tedy byl to útok na pravou bohoslužbu tenkrát. A zde se taky ukazuje tedy v té bitvě Armagedon, že boží lid bude pod tlakem a podle 13. kapitoly, víte, že dokonce tam je i mluveno o ortelu smrti, že se nepřátelé budou snažit bojovat proti věrnému ostatku, budou chtít je zničit, ale pak přichází boží intervence.
Bůh nedopustí, aby jeho lid byl zlikvidován. Takže to je to, co je před druhým příchodem Krista. A ten Gog a Magog je nazýván jakým způsobem? Kdo je tady v té bitvě Armagedon proti božímu lidu? Jak se jmenuje ten nepřítel? Ten nepřítel se jmenuje Babylon. Ano, duchovní Babylon, který jde proti božímu lidu. No a teď, když se podíváte do 17. kapitoly, tak je tam mluveno, že v té bitvě Armagedon ti nepřátelé budou vlastně bojovat proti sobě, že se postaví proti šelmě, že, a proti svým vůdcům. A pak ještě jedna citace z knihy Ezechiel, v knize Zjevení Jana, je to v 19. kapitole verše 17 až 18. A je tady citace z 39. kapitoly, kdy se mluví o té hostině, kdy se pozývají ptáci a zvěř, aby se nažrali z těch těl mrtvých. A teď se to aplikuje na situaci ve Zjevení 19. kapitole na druhý příchod Pána Ježíše. Tedy vidíte zřetelně, že to, co se nestalo v období starého zákona, se teď to místní, co mělo být, se stává univerzální pro dobu konce. A ukazuje se, že celá generace nepřátel božího lidu před druhým příchodem Krista je vlastně v symbolice Gog a Magog. A teď jde období 1000 let. A co se odehrává za 1000 let? Boží Jeruzalém sestupuje z nebe, všichni bezbožní jsou vzkříšeni k poslednímu soudu. A když nový Jeruzalém sestoupí, tak co Satan a padlí anděle a všichni bezbožní udělají? Když otevřeme Zjevení 20. kapitolu, a budeme číst od 8. po 10. verš, tak tam máme přesně to, co je v tím finálním, vrcholným naplněním tohoto proroctví o Gogu a Magogu, protože zde se říká, že až se navrší 1000 let, Satan bude propuštěn ze svého žaláře a vyjde, aby klamal národy ve všech čtyřech úhlech světa. A jak jsou ty národy teď popsány? Kdo to je? Všechny ty národy ze všech úhlů světa? Nejenom těch 7 národů, jak jsme to měli předtím místně v knize Ezechiel, teď všechny národy, to je Gog a Magog. A shromáždí je k boji a bude jich jako písku v moři. A viděl jsem, jak vystoupili po celé šíři země, obklíčili tábor svatých a město, které miluje Bůh. Ale, a tady je teď ta boží intervence, když je útok teď na Nový Jeruzalém, na tu boží církev, která je uvnitř božího Nového Jeruzaléma, kteří jsou s Bohem, tak Pán Bůh zasahuje. A jak je napsáno v 10. verši, nebo na konci 9. verše, ale sestoupil oheň z nebe a pohltil je. Takže tady máme vlastně 3 texty v knize Zjevení, v 16. kapitole, v 19. kapitole a ve 20. A když máte trojnožku, tak vám ta židle pořádně stojí, že? To už se vám nekymáci. Tady máte 3 biblická místa, v knize Zjevení, která jsou vzata z knihy Ezechiel, 38. a 39. kapitoly, takže vám to dává plnou jistotu, že teď vaše porozumění tohoto proroctví o Gogovi a Magogovi, že je správné, že tedy to je skutečné to naplnění až v souvislosti s druhým příchodem a pak s 3. příchodem Pána Ježíše. Dovolte mi to vyjádřit trochu jinak. Já jsem neměl možnost to dát do češtiny, tak doufám, že se nám to podaří takhle nějakým způsobem to uvidět, protože někdy je lépe jednou dobře vidět, než 10krát slyšet.
Takže zkusíme si to tady rychle dát. Gog a Magog. Takhle projdeme rychle až na ten, na ty dva obrázky, které bych vám chtěl ukázat. Tady je on, ten první, že zvětšíme si to. Nemám tady žádnou pořádnou tyčku, ale to, o čem jsem tady mluvil, máme tady nějaký ukazatel. Laser, no to jsme teda ve 21. století, tak je to výborné. Tento je laser, no výborně. Takže tady máme dobu Ezechiela, 38. 39. kapitolu, tady jsme v době 592, pochopitelně tady už jsme v pozdější době, kdy Jeruzalém byl zničen, takže jsme kolem toho roku 587, že a po něm, takže teď lidé přišli z babylonského zajetí. No a tady je doba starého zákona do Kristova kříže. Naplnilo se to proroctví o tom, že přijde nepřítel pod názvem Gog ze spojenci a napadne Izrael a Bůh zasáhne takovým způsobem, že je porazí, že pak Izrael bude 7 měsíců chodit, aby pochovával nepřátele 7 měsíců a pak 7 roků bude brát různé zbraně, které tam zůstaly, aby z nich dělali oheň. To tam je všechno v té kapitole. Tedy to se nikdy takhle nenaplnilo. A tím pádem se dostáváme k době pána Ježíše a já jsem vám řekl, že takové částečné naplnění toho proroctví je v době makabejských válek. Ale to je jenom něco malinké, ale historicky vzato nic moc. Tady to je pak analogie situace, že to, co se odehrálo zde proti Izraeli, se odehrálo proti Kristu, že? A potom taky se to odehrálo proti církvi v různých dobách, kdy Neron si myslel, že může zlikvidovat křesťany. Zabil jich mnoho tisíc. Ukřižoval je, dělal z nich pochodně. A přesto to bylo další semeno jenom k tomu, aby boží církev rostla. A v různých dobách, ve středověku, tady jsem to neměl dělat asi, jak to teď napravit. V pohodě, ano, v pohodě, dobře. Takže pochopitelně tady můžete jít taky do středověku, kdy inkvizice se snažila zlikvidovat věrný boží lid. Můžeme jít do doby tedy až naší, kdy komunismus si myslel, že může zlikvidovat. To jsou ty analogické situace s tím proroctvím. Ale to ještě není to naplnění. To naplnění, no výborně, měl jsi pravdu, jsi prorok. To je jenom, když člověk zná dobře techniku, že? Výborně. Takže pak dochází před druhým příchodem k prvnímu naplnění, kdy boží lid je pod tlakem, kdy nepřátelé pod názvem Babylon, že šelma, falešný prorok, jak je to v 17. kapitole, 19. kapitole a v jiných kapitolách popisováno, jdou proti božímu lidu, chtějí ho zlikvidovat, ale pán Bůh zasahuje. Zasahuje svým druhým příchodem, protože bitva Armagedon je to duchovní bitva, ne politická bitva, která vrcholí tím, že Bůh zasahuje v prospěch svého lidu, který má být zlikvidován. No a zde pán Bůh zasahuje, pomáhá, pán Bůh bere svůj lid na dobu 1000 let do nebe a pak přichází nový Jeruzalém se všemi vykoupenými zpět dolů. Na co se tam odehraje? Že je tady, jak jsme četli v knize Zjevení ve 20. kapitole, Satan, nebo pod vedením Satana a jeho spojenců, všichni bezbožní se srocují, aby bojovali proti Bohu a jeho lidu, který je v Novém Jeruzalémě, ale pán Bůh zasáhne a zničí je, aby už nikdy zlo nebylo. Takže tady máme
to naplnění, ano, při druhém a při třetím příchodu Pana Ježíše. Dovolte mi to říci, ukázat ještě jinak. Totéž tady v tomto náznaku, že ty síly toho antikrista, toho Goga a Magoga vlastně rostou, oni se rozšířují, jsou pořád větší a větší. V době starého zákona jistě nepřátelé chtěli zlikvidovat fyzicky doslovný Izrael. V době, kdy tady byl Kristus, že podle skutků 4.27 nepřátelé se snažili zlikvidovat zosobněného Izraele, Krista samotného. Ale ani to se nepodařilo, Pán Bůh zasáhl. No pak během doby církve ten Gog a Magog rostl v té své síle, snažil se zlikvidovat. A to roste tak dalece, že před druhým příchodem Pána Ježíše, to, co nazýváme symbolicky v knize Zjevení Babylonem, že drak, šelmy, že falešný prorok, to je ta falešná trojice, která je v knize Zjevení, teď bojuje proti Boží molitu. A kolik jich je při druhém příchodu? Je to veškerý svět, tedy celá ta generace všech těch bezbožných, kteří žijí při druhém příchodu. Se staví proti Bohu a proti Boží molitu. A to je jenom ta žijící generace, ano? A pak to přichází, to je to první naplnění, ale pak se to rozšiřuje k tomu konečnému naplnění na konci milénia, kdy kolik generací je počítáno mezi Goga a Magoga? Všechny generace, všech nevěřících, protože najednou ze všech čtyř úhlů světa všechny národy jdou proti Novému Jeruzalému, proti Bohu a Božímu lidu. Takže všechny generace, všech bezbožných od Adama až po ty, kteří žili při druhém příchodu Pana Ježíše, se srocují proti. Takže vidíte, jak se to stupňuje? Ten nepřítel je pořád jakoby větší a větší, hroznější a hroznější, kdy na konci všichni jsou proti Bohu. Tedy jinými slovy řečeno, jsou tady jenom dva tábory. Při druhém příchodu jsou tady jenom dva tábory, ti, kteří jdou s Bohem a ti, kteří jsou proti, ale to je jenom žijící generace, že proti Bohu. A na konci jsou to všechny generace, všech nevěřících, kteří jdou proti Bohu. Tedy je to závěr, kdy jenom dvě strany, dva tábory, zde jsou, pro jedny je zde budoucnost, pro druhé není, protože se ztotožnili s hříchem a jsou těmi, kteří ničí a hubí to, co je krásné, smysluplné a dobré. Tedy závěrem bych chtěl říci, že to, co jsem řekl o satanu, se naplňuje zde, že nejenom satan jednoho dne už více nebude, ale už nikdy více nebude také i ten, kdo se spojí s tím zlým. Už více nebude hříchu ani zla. Při té závěrečné bitvě, kdybychom mohli říci symbolické bitvě, že Armagedon při té závěrečné bitvě na konci tisíciletí všichni, kteří se ztotožnili s hříchem a se zlem, nakonec budou zlikvidováni, aby mohla nastat nová kapitola v dějinách vesmíru, kapitola, kde bude jenom láska, harmonie, pokoj a skutečná svoboda, kdy pravda, láska a spravedlnost zvítězí. A to je vlastně celé to poselství o Gogu a Magogu, o bitvě Armagedon, o tom, o čem tady mluvíme, to je poselství nádherné naděje, která vás a mě chce ujistit, že se ničeho nemusíme bát. Protože v každé době, ať už byla jakákoliv složitá nebo těžká, Bůh má všechno pod kontrolou. Nikdy se mu nic nevymkne z rukou. On ještě nikdy neprohrál žádnou bitvu. A právě proto vám chce říci, ano, nepřátelé budou útočit, ale nic se nebojte.
Protože já jsem s vámi až do konce světa. A tuto jistotu a s touto jistotou můžeme žít. Tím se nám chce říci, že jak on byl se svým lidem v minulosti, tak bude se svým lidem před druhým příchodem a potom i na konci, protože to je to naplnění toho vítězství Kristova, které dobil na Golgatském kříži. A toto vítězství se právě prodlužuje, zde se všem dává a zde nakonec všichni ti, kteří jsou proti, jsou anihilováni, aby už nikdy nebylo něco v celém vesmíru, co by mohlo poskvrnit, co by mohlo narušit krásnou harmonii a jednotu lásky. Kristus je vítěz. A ten, kdo je s Kristem, je vítězem. Já vždycky rád mluvím o tom, jak jsem, a možná, že jsem to vyprávěl někde, možná, že už jste to ode mě slyšeli, ale musím to říct i teď, protože to je něco velice důležitého. Když jsem byl se svojí rodinou ve Spojených státech amerických nedlouho, asi 2 roky, tak byly olympijské hry. Ne teď takové, co byly v Londýně před několika týdny, ale byly to zimní olympijské hry, byly v Naganu, byly v Japonsku. A jak víte, na olympijských hrách to nejlepší, co je, to je na konci, protože to je vždycky mezi hokejovými mužstvy, tedy zápas o finále. No a víte, že Slováci a Češi ti docela umějí hrát hokej, že? A na olympijských hrách ten hokejový zápas o zlato, to je to poslední, co je na olympijských hrách, v zimních olympijských hrách. To je to obrovské finále. No a v tom roce 98 Česká republika byla docela dobrá a porazili jsme postupně spoustu států, myslím, že Švédsko nejdříve, potom Spojené státy, Kanadu a prostě šli jsme až do finále. A ve finále jsme měli jiného giganta hokejového, což bylo Rusko. No a dobře víte, že hrát s Ruskem, to není jenom hrát s Ruskem, to je jako skoro politická záležitost, že pro nás. Aspoň jste v těch našich dobách to tak bylo. Teď už to není takhle, ale... A když jsme byl v Americe, poprvé olympijské hry, a teď se Češi dostali do finále, tak jsem to chtěl vidět celou svojí rodinou, pochopitelně. Tak jsme byli v obyváku, našem pozvali jsme svoje kamarády, přátele, a teď jsme se dívali. A teď to šlo, že první třetina, všechno 0-0. Možná, že si někdo vzpomínáte na to. No to, já jsem se potil, že bylo to všechno hrozné. Druhá třetina, já jsem dával všechny nejlepší rady, jak to mají dělat, ale na konci to bylo 0-0. Já jsem ztratil hlas už, to bylo horší než tentokrát tady. Prostě konec. No a tak jsem se snažil jim pomoct, třetí třetina. No a myslím, že to bylo v té třetí třetině, kdy se stalo, že český hráč prostě střelil gól. Když střelil gól, tak jsme vyskočili, že gól, to bylo něco. A teď jsme byli strašně nervózní, jak to dopadne. Teď to ještě šlo a každá ta vteřina, to byla tak dlouhá vteřina. Ale když byla na konci píšťalka, my jsme zvítězili 1-0, tak my jsme všichni vyskočili a řvali jsme, my jsme vyhráli, my jsme vyhráli. Co? My jsme vyhráli? Já jsem tam nehrál. Já jsem byl strašně daleko, já jsem ani nebyl v České republice. Vůbec jsem nebyl v Japonsku, abych tam byl. A vůbec jsem nebyl na tom kluzišti. Já jsem neměl hokejku, abych tam hrál. A přesto jsme všichni křičeli, vyhráli jsme, vyhráli jsme. Proč? Protože jsme stotožnili s těmi hráči, kteří byli na tom kluzišti v Japonsku. A protože jsme se s nimi tak stotožnili, protože oni jsou Češi a my jsme Češi, tak to byli našinci, no a tak jsme se radovali, když oni vyhráli, my jsme vyhráli. A tak jsme zpívali radostí, že? A prostě
tančili, jak se dalo, protože to byla radost. Vyhráli jsme. No a už chápete, proč jsem řekl to, co jsem řekl. Když Kristus vyhrál na Golgatském kříži, tak já jsem vyhrál. Když Kristus vyhrál na Golgatském kříži, tak my jsme všichni vyhráli. Ale na čem to záleží? On se ztotožnil s námi. Ale my se potřebujeme ztotožit s ním. A když se s ním ztotožníme každou chvíli, každý den, tak jeho vítězství je naším vítězstvím. Takže se pak vůbec ničeho nemusíme bát. Tak jsme o tom mluvili předevčírem večer, když jsme mluvili o soudu, jakou máme jistotu na soudu. A ta naše jistota je vždycky z Krista. Cokoliv se děje, ničeho se nemusíme bát. Protože jsme v Boží náručí. On je vítěz. On vyhrál, proto my jsme vyhráli. On vyhrál, proto já jsem vyhrál. Protože on vyhrál, já. Nejenom, že jsem vyhrál, ale protože on vyhrál, já mohu vyhrávat dnes. Amen? A protože on vyhrál, pak jednoho dne vyhrajeme taky s ním. Amen? A to je vlastně poselství o Gogovi a Magogovi. O bitvě Armagedon. To je o tom božím vítězství, které dává svému lidu, když se s ním ztotožňujeme den co den. Amen.